Tohle je Slovensko v Minecraftu. Slovensko postavím na blok přesný a se všemi hlavními krajskými městy. Sirakary ve svém videu, kde stavil Česko, řekl, že možná postaví i Slovensko. Ale už to byly 2 měsíce a nevypadá to, že by to měl v plánu. No a myslím si, že tady tohle moře bude nejlepší místo, kde udělat Slovensko. Tak, tady tohle je základní blok Slovenska. A stejně jako Sirakary jsem si udělal pixelovou mapu, podle který postavím Slovensko na blok přesně. A zdá se mi to, nebo tam vzadu je vesnice, která tady má mola jen tak. Kámo, jak jste si tu tady postavili? Proč máte ty mola takhle dole a ta vesnice tady nahoře? No nic, když už jsme tady, tak stále něco vezmu na jídlo, protože ustavení tady takovýhle obrovský problém je fakt vyhladový. Tak jo, letíme zpátky a podíváme se, jak to zatím vypadá z dálky. OK, už to trošku začíná vypadat jako spodek Slovenska. No a celý první den jsem strávil stavěním hranic Slovenska, až se setmělo a musel jsem letět zpátky do svého hardcore domečku. A kostlivec s enchantěným... Tím lukem. Je mrtvej. Creeper mi vůbec nedělají radost tady, jo. Ne. Doha, jo, vlastně on vyvodil nic. Neodpálí, OK, super. Myslím si, že je čas se letět domů vyspat. Jako, tamto nahoře je můj dům. Jo, mám tady i vchod, kdybych chtěl po nohách, ale už dochází fireworky, ještě si doma musím vzít nějaký raketky. O, ne. Dobrý, to už bude stačit. OK, to. Oh, dobrý, přestal jsem, já se tady fakt jednou zabiju. Já nevím, proč jsem si udělal domeček na kopci, kámo. Proč jsem tak hloupý? Já upřímně asi do budoucna tady bydlet nechci. Já bych si tady měl udělat nějaký schod. Oh! Ježiši, vítejte, tohle je můj dům. Tak jo, jdeme se vyspat. Dobrý ráno. Jdeme stavit dál. Jinak pište dolů do komentářů, co bych tady třeba měl do příště postavit. Zatím to je taková chatka, tady si vezmu nějaký další rachytle. A myslím si, že tady můžeme jít. Nestihl jsem tady ani udělat střechu. Tady máme hnedka naše super Slovensko. Dobrý, doletím tam. No a já jdu stavit dál. O, počkej, slyším tady delfína. O, delfíni. O, můj bože. Počkej, já jsem vyhodil tu sekeru. Ne. Kámo, víš, jak dlouho? Já ji mám oenchantovanou! O, můj bože! No, to mě trošku bolí. Hej, není tady fakt někde, kámo, ten delfín mi snědl. Jo, on mi fakt vzal. Kámo, nehraj si s mojí diamantovou sekerou! Dej mu. Kámo, on reálně delfín mi vzal diamantovou sekeru. Upřímně jsem si myslel, že už ji v životě neuvidím. A jo, už je zase noc, tak já si půjdu vyspat. Jinak bych vám chtěl ukázat progres, protože jsem udělal fakt podle mě hodně celkem progresu. Sekl tady vyletím nahoru. No a takhle to teďka vypadá. Podle mě to vypadá dost podobně. Ještě to tam musím dodělat. Půjdu se tam vyspat, uvidíme ráno. Vezmu si teda asi nějaký další bloky, protože jak můžete vidět, tak už mám jenom 2 staky. Což jsem fakt nečekal, že by mi nemuselo stačit. Přiletíme sem, tady přistanem, zkusíme se nezabít. Easy. OK, jdeme spát. OK, už je ráno. Mohl bych si říct jako možná postel, vyšlo by mi to trošku jako jednodušeji, ale jo, v čem jsou postavy, když máte rachejtle. Dobrý, letíme tam zpátky. Uvidíme, jestli tady z tohle fakt dělá taky kruh, protože Sirakarymu tady tohle to nevyšlo na poprvé, takže by mě zajímalo, jestli jsem lepší Minecrafták než on. Zatím to vypadá, že by se to mohlo uzavřít a vypadá to celkem dobře. Pořádně se na to podíváme až na konci, jak to vypadá podobně. Ale teďka už jsme jakoby hodně blízko, tam už vzadu končí ten náš pomyslný kruh. Už tady ta stavím asi hodinu a půl jenom ten okraj, takže nevím, jak dlouho tohle celý bude trvat. A musím říct, že už se hodně blížíme k tomu kraji, ale podle plánku mi to úplně nevychází. Šel bych ještě tam někam dozadu a musím to tady spojit. Ale upřímně mi to nebude být zase tak hrozný. Sice to asi nebude mít úplně přesný tvar, ale bude to vypadat extrémně podobně. Nebo se teďka podívat, jak se mi to podařilo postavit. Trošku se bojím, doufám, že to dopadlo dobře. OK, tohle už jako vůbec nevypadá špatně. Myslím si, že bychom teďka měli vyplnit zbytek té vlajky. Stejně jako si Sirakary dělal ve svém videu s Českem. No a vlajka Slovenska vypadá takhle, takže to bude o dost těžší než Česko. Budu to zase potřebovat červenou, potom modrou, tu bych měl mít tady v druhém shulker boxu. A jo, mám tady modrou, mám tady i bílou, která je třetí barva, kterou budu na tohle celý potřebovat. No ale nejtěžší tady na tomhle celém bude udělání tady tohle znaku Slovenska uprostřed vlajky, protože to budu muset taky postavit z těch bloků. Jakože fakt se na to netěším. Musím si to nějak dobře rozplánovat, protože chci, aby mi to už tentokrát vyšlo. Se to takhle podívám. Tak, ta červená má být přes velkou část a tady na téhle suprový vlajce můžeme vidět, že by to mělo začít kousek pod nejzápadnější částí Slovenska. To je v Minecraftu tady, přesně, takže tady bude takhle čára až dozadu. Hele, tohle stále už nebude tak těžký stavět jako tu černou čáru, takže to mi dělá celkem radost. Takže to pojďme hezky vyplnit. Tak jo, protože mi došel hnedka po chvilce červený písek, tak tady si uděláme nějaký další. Uděláme to rovnou se všeho, jo, použiju, ať máme hodně staků. A jo, super, vycraftil jsem si 6 staků červeného písku, takže to mi asi chvilku bude stačit. A jo, jdeme stavět dál, kam tady začalo do toho pršet. Je noc, kámo. A jo, takhle se cítili podle mě nějací otroci, co prostě stavili v noci v zimě. Kámo, tak tohle je hrozně prasný, proč to Sirakary neřekl v tom videu? To je, já přemýšlím, co na každý město udělám jako jejich speciální věc. Bratislavu asi vím, co tam dám jako ten hlavní symbol Bratislavy, ale ostatní krajské města, jako například Košice nebo spoustu dalších, to fakt zatím ještě nemám úplně promyšlený, ale mám pár nápadů, co by jsem tam mohl dát, takže určitě si koukejte.
teďka mi došel poslední písek, pořád prší a je noc, takže já asi půjdu zpátky. Já mám skoro rozbitou elytru. Aha, já už s ní nemůžu lítat. O ne, já musím pěšky domů. Už mě to fakt začíná trošku štvát tady to stavění. Už jsem přišel zpátky domů. Trošku jsem se ještě nestihl postavit střechu, takže mi tady začalo sněžit, no ale to nevadí. Já si tady udělám novou elytru, vyspím se a asi půjdeme prostě dál stavět. Tak už přilítáme směrem ke Slovensku a okej, už to začíná být trošku vyplněný. Já si myslím, že to dneska jako zvládneme. Já jsem se zamyslel a ono podle mě vyjde líp, když prostě budu spát tady v těch domech. Jako. Co se může nejhoršího stát, když budu spát tady? O! O! Ježišmarja, ok, tak tohle se může stát. No nic, další den. Omlouvám se panům vesničanům za to, že jsem jim to tady se odpálil. Tak jo, tohle je poslední blok a právě jsem dostavil celou červenou část tady tyhle vlajky. Pojďme se podívat, jak to vypadá. Ok, to není vůbec špatný. Já se půjdu zase teďka vyspat a půjdeme stavět dál. Sakra. Kde byla ta postel? Tady je hodně monster, celkem nebudu lhát. Pojď kámo, Iron Goleme. Sakra, sakra, sakra. Okay. Ok, díra v domě, kámo. Vůbec se nestresujte, hoši. Pozor, já jdu spát dobrou. Dobrý, letíme zpátky na staveniště. Další nás čeká teďka modrá barva. Dobrý je, že to jsou všechno rovný pruhy, ale vůbec se mi nelíbí tady ten erb, to bude hrozně těžké udělat. Tady na tomhle bloku to začne, takže teďka jenom musím správně jít. Tady to tak nějak vidím na spodek toho erbu. Začneme těma bokama, které jsou bílé, takže se půjdu vykraftit bílej písek. A tím pádem asi můžeme začít stavět. Hele, já si teďka budu jenom muset udělat další krafták. Já nevím, jestli ještě tady v shulker boxech mám nějaký písek, anebo jo, mám tady ještě, díky bohu. Mě se teďka hrozně nechtěl těžit. OK, dobrý, já si teď zkoumám nějaký věci, co už nepotřebuju. Tak a jdeme si to rozkraftit. Tak, teď máme nějaký bílý píseček, tohle si vezmu a asi můžeme jít na tohle. No a my teda půjdeme na ty boky, takže. Počkat. Moment. O, ne. Tady nemá být ten červený písek a to teďka tady máme, ještě se mi posunula voda dolů, ježišmarja, si zase zpředělávám práci. Já jsem fakt mamlas, o můj bože, ne. Ok, to nějak zvládem, já to uvěřím, jo. Ježiš, teďka tady fakt musím přidávat tu vodu, ok, tak tohle fakt bolí. Ah, ok, když jste spadnuli zombíci, nevadí, hele, já ještě nechci jít spát a tohle chci dostavět. Takže se tady s nima vypořádám. Dobrý, jsou mrtví, ok, oni tady budou pořád chodit, víte co, jdeme se vyspat. Tak jo, stavím tady už dohromady asi 3 hodiny a postavil jsem tady tohle. Jdeme teda pokračovat, ten erb vypadá jakoby dost dobře. Myslím si, že bychom teďka mohli posunout se na ten vnitřek toho erbu. Potřebujeme se na to zase vykraftit modrou barvu. Dochází místo, tak tady hodíme nějakou tou bílou barvu, hodíme zpátky tady s tou červenou. Vezmu si modrý barvy, když ok, mám ho dost. Mám nějaký písek, mám nějaký gravel, ale mám pocit, že ho už mám málo, nemám tady ještě nějaký gravel. Jo, mám tady ještě nějaký gravel, ok, já nemám toho asi úplně dost, ale tak na tu modrou barvu to zatím bude stačit, na ten erb. Tak jo, máme 3 staky modrýho písku, to jakoby není úplně špatné, ale jdeme to teda zkusit nějak teďka postavit, ok? Dodělali jsme tady tuhle tu modrou vlnku na spodku erbu, ještě to teďka vyplníme, ale podle mě to fakt vypadá dost dobře, takže jakože zatím už to trošku začíná vypadat jako Slovensko a začíná se mi to dost líbit. Tak jo, už je další den a dost jsem se posunul s tímhle erbem, už jsem dělal i tady tuhle bílou věc. Napište mi dolů schválně do komentářů, co jste ze Slovenska, co to jako znamená tady v tom erbu. Já to sám nevím, ale vypadá to možná nějaký strom nebo kříž, jakože je hodně křesťanů na Slovensku. Něco z toho by to mohlo být. Já jsem vzal Syrakyho nápad a udělal to ještě tak dvakrát větší tu vlajku. Nevím, proč jsem to udělal, protože už to tady stavím se 4 hodiny a ještě nejsem ani u toho, abych dostavil tu samotnou vlajku. Tak jo, už mi tady zbývá posledních pár bloků a budeme mít konečně hotový tenhle erb. Let's go, ještě tyhle si 4. Jo. Máme to, ok, jdeme se podívat, jak to vypadá. Upřímně tohle si myslím, že se mi hodně povedlo a už se fakt jako začínáme blížit k tomu finálnímu Slovensku, což mi dělá fakt radost. Okay. Holy! Okay, tak tohle je mega dobrý. Tak to vypadá úplně jak Slovensko. Ok, další barvu, co jdeme postavit, je modrá. Mám tady už tady ty bloky, protože už jsem se je připravil. Bude to tady od tyhle modré čáry až tam k tý červený, takže to bude asi nejvíc bloků v té modré barvě, protože to je prostě v prostřed té celé mapy. Já si nejdřív udělám hranice té modré, abych věděl, odkud kam to mám vyplňovat a pak se do toho prostě pustím. No. Tak už je později večer. Podařilo se dostat druhou část, to modrý už je taky hotový a teďka už to fakt začíná vypadat jako Slovensko. O můj bože, to vypadá fakt nádherně. Kámo, teďka tady musím dostavit tu bílou část a budeme mít hotový Slovensko. Pak tam začneme stavět všechny krajské města. Takže jo, na to se ještě můžete těšit a my jdeme teďka na tu bílou část. Tady taky přistanu. Na bílou část tady mám teďka 64 toho bílého písku. A přemýšlím, ne, tady už nemám nic. Podívám se, jestli ještě nám v druhém shulker boxu, ten jsem nechal tady. Prosím, tady máme ještě. Jo, let's go, tady ještě tady máme hodně písku. Tohle nás upřímně hodně zachraňuje. Ok, tak dobrý, tak tady tohle se tady všechno tady vystavíme. No jo, myslím si, že můžeme jít na to. Zbývá nám tady posledních pár bloků, aby jsme dostavili celou vlajku. Tohle mi udělá upřímně hroznou radost. O můj bože, my to máme. Ukáže, jak to vypadá. O můj bože. Ok, máme hotovou celou vlajku a upřímně to vypadá fakt dobře. Teďka teda budeme dělat všechny krajské města od Bratislavy přes Banskou Bystricu a další spoustu měst, které jsou na Slovensku. Tak ho sklidíme staré věci a půjdeme na to.
už jsem si trošku mimo kameru jako stal tyhle sezóny, kam budu ty paráky stavět. Je to takový černý okruh, který má prostě tady hlínu. A nebo jsem ke každému městu přijal ještě jeho název. Prvním městem, kterým začneme, tak bude Bratislava. Tam mě přišlo, že bychom mohli postavit Bratislavský hrad, což je vlastně takový štvenec, který má uprostřed díru a na boku takhle čtyři pěšičky a fakt hodně bokem. Takže si myslím, že bych to mohl celý zvládnout. Tenhle se tady můj shulker box a dále jsem slyšel, že bychom na tohle mohli použít bílej beton, takže postavíme takovýhle spíš jako obdélník, asi to nebude úplně štverec. Jo, nesmíme zapomenout, protože musíme nechat tu mezírku prostřed to náměstíčko. Ok, jako upsí, bych to teda udělal trochu větší, takže zatím to vypadá nějaký donut. Ty bum, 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 bum. Ok, teďka si myslím, že to je ideální výška. Tady uprostřed se mohli udělat nějakou podlahu pro ty lidi, co tam budou chodit. Ale ne, já se nemám jak dostat nahoru pomoc. Tohle jsem jenom viděl, jo. Teďka nám tady chybí udělat ty čtyři věže, které udáme takhle k každému rohu tohle z toho hradu. Myslím si, že takhle to výškově je úplně super. Jakož mi jenom chybí udělat oranžovou střechu. A jako usím, už to začíná vypadat docela dobře. Akorát ten docela blbý, že se mi začíná stmívat, takže to musím fakt rychle dostavit, takže tady něco zabije. A teďka už jenom stříšky tady na ty věžičky. Bum, bum. Bum. Ještě jsem myslel, že by mohlo vypadat fakt dobře. Kdybychom tady udělali okna pomocí těch kamenných tlačítek. Bum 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 bum. Bum. Okay, tak to bude hodně tlačítek na každou zeď, ale ne, už se tady kostlivce. Jo, nepřijmejte si mě. Oh, ne, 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 tohle se nemůže stát. Tohle se nemůže stát. Tak já se letím scholat na noc. Dobrý, už jsem tak vyšel tu noc. A teďka už tady konečně tady musíme dodat ty tlačítka nebo okna, ale ne, došlo mě tlačítka. Tak nic, tak budeme muset ještě nějaký udělat. Super, super, že můžeme pokračovat. Takhle, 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 takhle. Já jsem slyšel, že Bratislavský hrad už je hotový. Takže jako další město, co tady máme na postavení, tak je Trnava. A zrovna v Trnavě, tak se mi zalíbila tahle městská věž, která vypadá trošku jednoduše nepostavení, ale já si myslím, že ty detaily nebudou jen tak. Takže na tohle je super, že můžeme zase využít tady tenhle bílej beton, který mám ještě docela dost. Jelikož je to věž, tak by se to mělo být aspoň 4 boky vysoký. Okay, myslím si, že jsem dá hodně vysoko. Vidím, že se stavět nebudu, protože bych tady omzel na full damage a to se mi teďka fakt nechce. Ale ne, už mám jenom 2 betony. Prosím, jak mám něco v shulker boxu, pojď. Jo, mám tam ještě stack, let's go, tak to můžeme v pohodě dostavit. Tak tady vydáme 2 bloky. Tady tuhle díru můžeme nechat takhle, protože to stejně nebude vidět. Teď uděláme takovejhle balkonek tady nahoře, na který bychom mohli dát tyhle oplocení. Tady tam v realitě je. A teďka už jenom prodloužíme tuhle tu věž úplně nahoru. Okay, už je tam ta tyč vypadá celý divně. Uděláme to takhle ještě do šířky. A takhle to uděláme ještě po obvodu celý tyhle rozhledny. Takhle, takhle, takhle. Dáme takovou špičku nahoru, a kterou dáme samozřejmě tenhle ten detail, takový zetízek. No, ej, když to vypadá, že to je docela divné, ještě bych to možná snížil trošku dolů. Takhle, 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 takhle. Ještě tady samozřejmě uděláme nějaký detail, dáme tady pár oken na boku. Nádhera. Já si myslím, že to začalo vypadat docela dobře. Takže si jsem dost ještě všichni než večer, takže se jdu vyspat a jdeme postavit další město. Takže jako další město tady máme Nitru. A aby jsme se dali poznat nějaký pěše, zámky, hrady, tak jsem našel, že v Nitře mají na kopci tyhle si 3 kříže, které by byly v pohodě, kdyby jeden tady tenhle kus toho kříže neměl sobě zlato. Takže začneme tím, že tady postavíme 3 takový základní kameny. Když by tak jenom chtěl použít nějaký plot, který by byl takový tenčí sloupek, který by se mohl vystavit nahoru a udělal z něj potom kříž, což teda jediný plot, který taky tady ten jsem tmavý, který by tady teda vůbec zasedl. Takže jako jediná možnost mě napadá, že tady porovnat ty nějaký břízový dřevo a udělám to z toho. Krása, máme na tyžený přízový vzduch. Že tam si nějaký sticky. Ok, ok, tak tolik sticků jsem teda fakt nechtěl, ale naštěstí jenom ještě něco málo zbylo. Takže udělal bych to asi 3 ploty do výšky. Takhle nějak tady uděláme ten kříž. No a když my se budou spojovat ty kříže, takže tady ten prostředí bych posunul lehce dopředu, aby se vás tak nepletli do cesty. 2, 3, takhle a druhý kříž. Bum, bum. Bum, takhle máme třetí kříž. Jako už máme jenom chybí tam svět Ježíše na ty kříže. S tím, že na telesek budou taky tak kříž takový betonový nebo nějaký kamenej. Tady na tomhle stům je zlatý. Co kdyby dal hromosvod na ten kříž, vypadalo by to jako Ježíš? A ok, tak to neupadá jako Ježíš, dobře, tak to nebudeme dělat. Ale bohužel to budeme muset vyřešit, že tady na tyhle stupy dáme takhle kameny. A na ten poslední budeme muset jít natěžit zlatý blok, ale ne, už se smívá. Ok, už se mě jak podařilo tady natěžit 9 zlatých Game Gotů. To bylo to teda sakra hodně času, takže to takhle krásně tady jde. A teďka už jenom stačilo semka takhle hodit. A já si myslím, že to bude docela dobře. Jako ten bok nevypadá moc jako Ježíš, ale zakrátem jako Minecraftu udělat Ježíše. A jestli tomu hardcore. Jako další věc, co máme taky Trenčín, ve kterém jsem našel tenhle ten hrad, který se jmenuje Trenčínský hrad. A chtěl bych postavit tady tuhle tu hlavní část, která je tady takhle nejvíc nasvícená. Takže to je takový hlavní barák, pak jedna velká věž a taková oprýskaná část. Takže tohle si myslím, že bude s tím nejtěžší stavba. Na tohle se hezky využijeme můj bílej beton. Dáme takhle jakože střechu toho baráku.
Měl bych to takhle dva bloky široký. Už je našel beton. Nebo ne, důry, naštěstí jenom ještě jeden. Krása, to jsem měl úplně vypočítaný. Teď už jméno zbývá postavit tuhle tu velikou věž, co je za tím hradem, za který dará už jenom souvit fakt na skatých let. Počítíme na počítání, jestli takhle často jezdíte někam na hrady nebo na nějaký zámky. Tady tahle ta hlavní rozhledna, tak má dřevěnou střechu, takže půjdeme rychle něco natěžit. Krása, krása, můžeme letět zpátky. Tady bych takhle udělal všechny ty střechy, viděl takhle schody. Okej, krása, střechovala rozdělenou. A teďka už semka dodáme jenom detaily. A já jsem si všiml, že tady no, tadyhle si ozlet je samozřejmě jenom takhle taková vyhlídka, takže dal ty okna nemusí pokračovat. Tady dole je těch okem pro změnu mnohem víc, že takhle z boku, ale ještě jednou chybí ta oprýskaná část. A jo, a ještě jednou chybí okna, tak ze všedu už jdu šmoria, takže tady doděláme takovou bokovou zeč. Dáme tady takhle pár oken, dřevěnou stříčku. Posledně to by nevypadá vůbec špatné, tak to bude možná trošku tmavší dřevo, ale já si myslím, že můžeme jít dál. Ok, předtím, než půjdeme na další město, tak si dáme tady přesídávku, dáme si posát chleba. Takže jako další místo tady máme žilinu, která se našla tady z vlastu katedrálu nejsvítější trojice, a kterou bude potřebovat docela hodně kopru, ale jinak si myslím, že na zbytek bychom mohli použít zase můj oblíbený beton, let's go! Takže postavíme tady tu hlavní věžičku, kterou bychom mohli dělat tak jako trebouky vysokou, já si myslím, že pohledně stačí. Teďka tady uděláme ten zbytek, viděl jsem, že takhle tady na boku vyčímal takový nějaký východ, takže ho tam určitě takhle dáme. A tohle se zatím až takový základ, dáme takhle tady koprovou střechu, takhle krása. Okay, tu střížku dáme ještě takhle tady dolů. Samozřejmě nesmím mi zapomnout dát tady semka nahoru. A ještě bych semka nahoru dal detail a dal bych semka tak povejdle až zetěz pořádnej. No a já si myslím, že tady tohle je jako solidní základ, vypadá to docela dost dobře. Semka jenom dáme můj klasiku, zde jsou tlačítka neboli v okna. Takhle, tady dáme taky pár okén. Ajajaj, už jenom tlačítka. A já si myslím, že to zas tak nevadí, lepší, kdo jsi zavěděl. Ještě bych tady takhle vykopal díru. A tam jsem kakáme, což bude vstup do tohle kostela. A jo, a tohle je žilina. Trochu jsme tady přeskočili tady tohle město, ale nebojte se, jdeme na něj. Takže krošuji si tady máme pásku Bystriců, ve které jsem našel, že mají na náměstí takovouhle vysokou černou věc, která se jmenuje černý obelis. Která mě tak trošku připomíná to černou věc, co máme my pro ně na náměstí. Jo, myslím to černý P. Jo, postavíme ho, kvík je fakt hodně vysoký. Okay, protože tady pro tyhle na tomhle tom není moc co stavět. Okay, ok, krása, už máme hotovo. Ne, to je asi srandu. Mohl bych se sem ještě nahoru vodit pořád hromosfok. Jelikož originál je tam taková zlatá hvězdička, to mi neříkejte, že tady tohle je všechno. A je dobrý v originále se tam ještě schody. Dobrý poutka, tak tam postavit nějaký schody. Nevím sice, jak udělám černý schody, ale máte nějaký kamení, takže bychom to mohli udělat z toho. Jako nebude tam barvně moc sedět, ale to nemá na funkčnost vliv, pořád tam to bude. Krásně přijít, tohle se byla teda puška, to byla fakt těžká práce. No, dobrý, tak jo, jdeme dál. Před posledním město, co tady máme, tak je Prešov, které je snad úplně na druhé straně Slovenska, protože podívejte se, jak daleko je od všech těch měst, co jsem postavil. Ale když už se na to takhle koukáme, to vypadá teda fakt dobře. Hlavně ten byl Čestavský hrad tam zadu a v Prešově na hodně fotkách byla tenhle tak kolme katedrále svatého Mikuláša. A tohle se jaká kombinace dvou staveb. Protože tady na zóze se použijeme cihlový schody a měděný schody. Ale jinak si myslím, že na to se můžeme použít můj oblíbený bílý beton. Takže začneme tou hlavní vysokou věží, kterou uděláme asi jak zase 4 bloky vysokou. A tady dosadu budeme pokračovat ze zbytek ty kolme katedrály. To je teda docela nezvyk, to říkáte jako pom katedrála. Udáme takhle teda hlavně dozadu. A teďka jsem si všiml, že tu věž mám na druhé straně, takže to budeme se postavit přesně tady. Jep, nádhera. Teďka tohle se svýšíme, postavíme tady cihlovou střechu, ale jako by to je katastrofa mesírka, ale to se zaprví. Sice nevím čím, protože mám cihlový boky, ale nějak to vydržím. Už víme, jak zakrájím to zase mým oblíbeným betonem. Krása, krása, nadera. Teď už tam dáme jenom tu měděnou střechu a máme takový základ hotový. Tady tenhle se katedrála má na boku takový ten velký tvarovaný bokna a mě napadlo, že bych to mohlo vyřešit takovýma plotama, který dáme takhle na bok, protože má docela podobnou barvu a taky protože už nic jiného nenapadalo. Dáme tady zase nějaký bokýmka, 1, 2, 3, máme určitě nějaký ASMka. Dolů takhle, máme jedno sem a sem. Takže bude tohle jako budeme muset trošku prodloužit, udělat tady jakože dveře. Ještě semka uděláme pár oken. A já si myslím, že naše katedrála už je hotová. A teďka už se můžeme podívat na naše poslední město, čímž jsou Košice, abychom tady neměli takový starý památky jenom. Já jsem našel v Košicích tohle jsou business centrum, který tady vypadá hodně zajímavě, že si pita si moje sklo. Dáme takhle tady první brunětou část, kterou bychom mohli udělat tak třeba 3 bloky do výšky. Chtěl jsem to posadit z normálního skla, ale pak jsem si samozřejmě uvědomil, že ty věže jsou černý, takže si budeme vyrobit černý sklo. Super, 24 skla máme, děláme takhle tady první řadu, tady uděláme úplně stejně, akorát převráceně další brunětou řadu. A teďka už půjdeme jenom do výšky, takhle, bum, bum.
Bum. Krásně nám to vyšlo. Nějaký černý beton. Jo, dobrý, máme ještě nějaký černý beton. Ten bychom mohli dát jako střechu. Takhle semka na vršek. Takhle, takhle, takhle. Ještě nám tady chybí taková poslední věž, kterou tady mají úplně na konci. To bychom mohli zase udělat tím svým světlem sklem, ať to trochu vynikne. Tak tady dáme černý beton nakonec. A jako za mě to teda nevypadá vůbec špatně. Ještě by to chtělo být Minecraftu ještě ohýbat bloky, aby to nemuselo být kostičkovaný, ale jinak na to, že to dělám v Minecraftu, tak se mi to upřímně fakt líbí. Tak jo, a tímhle si myslím, že jsme dokončili stavbu celé Slovenské republiky. Postavil jsem 8 měst od Bratislavy až po Košice. Některý byly těžký na postavení a některý byly zase úplně lehký. Tak jo, dáme to odběr a já už další půjdu, protože už se začínám skvívat a asi tady nespíš už.